si to posedem. No, tak to je jedno. To vypadá to. Ty vole. Jde na to? Vypadá jak mozek vyteklej. Jde na to? Ale já si to beru k sobě, jo. Budeš mít první, jo. Řekl nás to bude vedro? A máš to trochu víc, co chceš pát, jo. Cítím. Jdem? Symbolicky. Já jsem bojí. Já taky. Kolik mám času na to, abych byla pak ready? Moc ne. Mám půl hodiny, to dám. Tak 3, 2, 1, teď. Já už se jdu mlíkovat. Dělej, vole. Ty vole, to půjde ven. Už říkám, to strašně bolí, když mluvím. Ty bolí. Ty fakt bolí. Ty jsi až námáčka. Já nevím. Jsi dobrý? Já jdu úplně brutálně pryč. Dělej. Ty píčo. Je to trošku ostřejší, než to, co jsi měl, co? Ty píčo. Dej to po půl hodiny, budeš dobrý. Ty palív. Jaký? Kope tě to hodně? Na v krku, ty vole. Mhm. Do prdele. A? Hej, to je pořád stejný. Mě budeš polipat. Neboj, vaši. A bylo to víc, pane. Krasota. Jo, no. Prý to bude slabý. My jsme omdleli, kdyby to bylo silnější. Hledat se jak řek, počkej. To je pálí ty, ale to už je trošku lepší. I co bylo v prdeli, kdyby jsme si že něco z toho máme alergii. A čo, hrát druhou várku? Ty vole, co jsi monster. Byl jsi nebo ne? Co? Ten jsem plival a trošku jsem jakože... Jako ne, že by bylo špatně, ale prostě to šlo jako, že no, nevím, co to bylo. Protože jsem tě viděla breče, těžší kde to. Ty mě jo. Dáme ještě jednu. Nedáme. Jo,